Čau lidi, vítejte u desáté části Let's Play ze hry Far Cry 4. V minulé části jsme udělali misi pro Hurka. Já si tady jdu akorát vzít nějakou jinou zbraň, tuhle ten granátomet, protože si myslím, že to bude lepší než škorpion. OK. Byli jsme v Himalájích a byli jsme tam v nějaký jeskyni. Postříleli jsme pár vojáků a vzali jsme sošku malý opičky. Nějaký posvátný. Zřejmě. No a obsadili jsme další zvonici, což nám... Ty šmejdi. Nazdár. A obsadili jsme zvonici, to znamená, že jsme si otevřeli další kus mapy. Otevřeli jsme si ten kus mapy. No dneska uděláme určitě misi Zlatý stezky, když nám zbude čas, tak si ukážeme ještě další věci. Každopádně, když tady máme slona, tak si rovnou uděláme nějaký dovednosti, přidáme si dovednost jízdy na sloně, sloní jockey, na slonovi, pardon. A jelikož tady mám ještě 12 těch skill pointů, protože jsem si celou dobu zapomněl přidávat tyhle ty skilly, tak si nějaký skilly určitě přidám. Takže jsme si přidali smrt z výšky, což znamená, že můžeme skočit na někoho a tím ho rovnou zlikvidovat. Tady likvidace pistolí, to už jsme myslím měli, likvidace a odtažení, to znamená, že rovnou můžeme odtáhnout tělo potom, likvidace a okradení, to znamená, že zase rovnou okrademe toho člověka, pohyblivý cíl, to znamená, že umožňuje mířit a střílet jakoukoliv pistolí a zároveň tělo přesouvat, přesnost většiny zbraní při střelbě od boku se značně zlepší, potom výcvik se zařízeními, protože tady je potom zajímavá obchodní dohoda, kde můžeme nakupovat výbušné šípy, zápalné šípy a podobně, takže to bude super. Potom tady hroší kůži a teda sloní jockey. Takže si jdem teďka ukázat tu jízdu na slonovi. Máme tady tip jízda na slonech, podržením E můžete nastoupit na slona nebo z něj slést, stiskem Shift můžete drtit překážky, stiskem F můžete nepřítele srazit a odhodit nebo přilákat další slony v blízkosti. Wow, OK. Takže jo. Ne, to jsem nechtěl. Ne, promiň. Já jsem tě nechtěl říznout. Já jsem hovado. Ne. Ne. Proč jsem to udělal? Promiň. OK, takže to se úplně nepovedlo. To se úplně nepovedlo. Ale najdeme nějakého jiného slona určitě, takže se to teďka namíříme přímo ke Zlaté stezce. K mise Zlaté stezky. Wow. Nice. Tak to je dobrý tohleto, to mě baví, tenhle ten granátomet. Hele slon. Hurá, hurá, hurá. Čau slone. Můžem se na tobě projet? Teďka nebudu mačkat F-ko, neboj, neboj. Neutíkej. No zůj si projet. OK. Takže už jsme na slonovi. Přivoláváme slona. Počkej, pojď, pojď, pojď. Čau. Tak to jo, to je hustý. No dobrý. Tak běžíme. Běžíme, běžíme, běžíme. Se nepovedlo? Hezky, on běží za náma, to je krutý. No to je krutý. Jízda na slonovi, no to je masakr. Tak jo, ale to tam doběhne zase za hodinovou dobu, to. Jo?
OK, tady předáme auto. OK. Unesli jsme, teda zničili jsme nákladák. Oh, a tady jsou nějaký... Pěkně, vypadněte. Nějaký psi to asi byli. OK, a tady se blížíme k misi Zlaté stezky. OK, máme tady zachránit rukojmí, tak jsem zvědavý, jestli to zvládneme takhle rychle. Ale tak co to bylo? OK, tak jsme zachránili rukojmího. Tak tady máme jít, OK. Tak co tu? Amita. Ajay. Longinus said this was from you, thank you. Thanks, brother. He also said the opium at the old tea factory was ready to ship. We need to wipe that poison out. Wipe it out? Are you joking? We need to secure that shipment and those fields. Amita, we talked about this. Turning Kirat into a drug state is not the answer. Sabal, we have no natural resources. What happens when we're free? The mines have been stripped, the fields have been ruined for years. So we liberate our people, then what? It's not our way, it never was. You do this, you're no better than Pagan. It's morally bankrupt. Better than being literally bankrupt. No, opět stojíme na místě volby. Tak... Tentokrát se zeptáme Sabala teda. I'm in. It's good to have you with us, brother. We'll hunt and start the golden path to peddle drugs. Amita, she's lost. Get to the old tea factory and burn it down. Tak, ještě se podíváme, co nám řekne Amita. Co nám řekneš, Amito? I think you're right about this. I know this isn't the way things should be, but Kirat can't survive if Sabal keeps clinging to the past. Get to the old tea factory. Secure those fields. No, jako upřímně, já jsem zase opět pro Anitu teda, no, jakoby. Toť otázka, jako, co se stane. No, uvidíme to, pěkně zkusím Sabala. Tak jo. Jdem to spálit. Ajay, grab an incendiary. You'll need it. My husband. Tak. OK, máme dojet sem, takže tam jedem. Máme tady nějaký lepší vozítko, asi ne. Jo, to je fakt. Teď nám tady týpek řekl, že budeme potřebovat něco jako plamenomet. Takže si vezmeme asi plamenomet. Mm-hmm.
OK. Tak jo. To mi nějak nedošlo, kdybychom si nezapomněli, ale měli jsme molotovy aspoň. Takže bychom to pálili asi molotovama, ale asi by to nestačilo. Jo, pravo. Ještě tady teda dostihnem zvěda nějakýho, teda ne zvěda, toho, jak se jmenuje. Prostě takový ten poslíček, co vozí nějaký důležitý informace, tak toho musíme dostihnout a zabít. A jde do slepý uličky. Oh. Jo, furt jsem tě netrefil, jo. Ach jo. Tak jo. Tak tady jsme tě už trefili. OK. Tak. OK, a můžeme pokračovat. OK. A. O, proč máme tohle? Haha. Tak, tady jim to opravíme. Tak, máme splněnou karmu. A tady jim to opravíme. Tak, OK. Ne, to vám nebudu brát. Kde je to moje auto? Oh. OK. To je asi pryč. Tady opravíme ještě tohleto. Another truck destroyed. Well done, brother. The army is starting to feel what we've endured for years. Aspoň budeme mít těžký kulomet na zádech, to je výborný. No a zbývá nám ještě 900 metrů do cíle. Objevili jsme oblast, kterou jsme docela rychle projeli. A nějak jsme to neřešili. Tady tam přijedou posily, ale to taky nějak neřeším. Taky tam přijedou posily. Další karmická událost, doufám, že ji vyřešíme takhle rychle. Tak, obereme poručíka. Kde jsi? Tu jsi? Dobře. A máme další karmickou událost hotovou takhle po cestě. Čau. Jo, šerpu budem potřebovat. Wow, obchodníka. Potřebujeme si koupit další věci. Dobře se má, potřebuji doplnit munici. Děkuju. Jasně, díky, čau čau. Takže už nám zbývá posledních 150 metrů. Tak... Kyrská čajová továrna. OK, máme tu další misi. I reached the spot. See those fields?
That's opium. Burn all of it, the crops, the harvested shipment. I want Pagan to smell his fortune going up in smoke all the way from his palace. OK, tak tady to trošku hoří. OK, to nebylo úplně chytrý střelit pod sebe. Ty krása tady je. Ty krása, to není dobrý bejt úplně tady. Tak to zase oběhneme z druhé strany. Oops. Tak čau. A teď vám budeme ještě spálit ty pole. No. Jo, tamhle ještě jste, jo.
OK. Takže jdem tady dopálit zbytky polí. Bylo to trošku zmatečný, já se omlouvám. Že jsem byl hodně potichu. Ale musel jsem se opravdu hodně, hodně soustředit. Bylo to takový, jakože jsem tady sice trošku zmatečně běhal, ale nakonec jsem to tak nějak zvládnul. Oh. Tady chytrá víc ještě, jo, říkáte. OK. A teďka jdem teda ještě zničené stohy opia, jdem tady ještě zničit nějaký stohy opia. Což tedy znamená... Nevím, to jsem nechtěl úplně nahoru. Ale proč ne? OK, tak jsem zase dole. Vyberu si tady munici. Tak, čau kluci. A teď jaký stohy máme zničit jako? Pups. Oj, fuj. Tak jo. Stohy, kde jsou další stohy? A kde je to další opium? Jo, tady. Další. Ups. Tak. Tak, my si máme dokončenou. Spálili jsme to nakonec všechno, trvalo to trošku díl, ale podařilo se to. A teď si to vyřídíme ještě s těma, co tady pobíhají. The fields are torched. I wish I was there to see it burn. Your father wasn't just fighting for the people, brother. He was trying to protect the land too. Our souls are tied into the soil and rock. That's what Amita doesn't understand. I saw him a second ago. Get the OK, a já myslím, že bychom ještě mohli udělat nějakou jednu věc. A tak osvobodíme nějaký stanoviště tady a mohli bychom udělat tohleto Khetovo panství s jedním poplachem. OK, takže já to tady ještě rychle seberu, vyměním si zbraň ve workshopu a pojedu tam.
Čau. OK, takže se blížíme ke stanovišti. A najdeme nejdřív poplach a potom uděláme rozruch. Tak, kde ho máte schovaný? Šmejdi tady. To není zase tak těžký. Kdeže? Teď jsem ho zase ztratil. OK. Jo. Tak, sloníku, pojď. A teď přichází řada na pořádnou akci. No. Ty šmejde. Nějaký těžkej. Oa, tady ještě někdo je? Tak to bylo hodně rychlý. Tak to bylo hodně rychlý. Máme druhé stanoviště obsazený a má, jmenuje se to Kétovo panství. OK, takže já myslím, že tohleto pro desátou část stačí. Viděli jsme jízdu na slonovi, to je prostě úžasný, to je něco suprovýho. No, udělali jsme další misi pro Zlatou stezku. Takže jo, v příštím díle určitě obsadíme další nějaký stanoviště, asi nějaký z těch tří, možná všechny tři. Uděláme nějakou zvonici a pokud bude možno, a tady máme Hurka, takže zřejmě asi i Hurka. Takže já vám děkuju za shlídnutí, jestli se vám video líbilo, zanechte mi prosím like a napište třeba do komentáře, co bych tady mohl dalšího dělat. A dejte si mě do odběru. Ježišmarja, sorry. Dejte si mě do odběru, abyste viděli další takovýhle podobný videa. Každopádně tady slyšíme znovu rozhovor s Rabbi Ray Ranem. Takže vlastně příštím díle bychom mohli určitě navštívit i jeho. Takže jo, mějte se hezky a čau čau. Come find me, man. Takhle na to ucho. Yep.